Já jsem dnes viděl poprvé tato plátna na vlastní oči. Zjistil jsem, že jsou mnohem větší, než jsem si představoval, byť jsem znal jejich rozměry. A musím říct, že je to velký dílo, že ten, kdo je vytvořil, že to byl velký umělec a že všechno to, co se kolem toho teďka děje, dokazuje, jak jsme malí, že se o něco tak velkého handrkujeme jako malí hašteřiví kluci, že nedokážem vlastně úplně jednoduchou věc, nedokážem držet slovo, držet dohodu, jestliže dohoda byla taková, že plátna patří Praze, když pro ně Praha postaví vlastní pavilon a my je chceme do té Prahy přetáhnout, aniž bychom tuto podmínku splnili, tak je něco špatně, úplně z obyčejného lidského hlediska. Mám takový divný pocit, jak jsem sledoval v Praze ty různé tiskové besedy a podobně, nebo vůbec ty zprávy kolem toho, tak mám takový nepříjemný pocit, jako když my Pražáci chceme něco Krumlovákům odvíst a připadá mi to úplně zbytečný. Navrhuju, pojďte Pražáci, zvedněte zadek a pojďte se podívat do Krumlova, jak jsou ty díla krásný a myslím si, že v současné době Muchova slovanská epopej patří do moravského Krumlova a jak zní heslo poslední doby, i já na tom trvám.